Kapitola 13. Ten vlasatý je mrtvý. Kožedělný sůk. Butler běžel ze sídla extinkcionistů ke kožedělnému sůku. Artemis čekal v budově, ve které plánovali včerejší výměnu. Policie ve Fezu měla na ulicích jen pár dvoučlených hlídek, takže pro někoho tak zkušeného jako Butler nebylo těžké se pohybovat tak, aby si ho nikdo nevšiml. Nebylo sice ilegální navštívit Medinu, ale když se někdo po turistické oblasti pohyboval s velkou puškou připnutou na zádech, moc vlídné přijetí čekat nemohl. Butler vklouzl do tmavého koutku a rychle rozebral pušku na dobrých deset částí. Ty zastrkal do různých hromad odpadků. Mohl by sice úředníkům na letišti FSE podstrčit bakšiš a zbraň si prostě strčit pod sedadlo, jenže opatrnosti nikdy nezbývá. Desetiletý Artemis seděl na předem domluveném místě u jednoho z ostřelovačských oken a obíral si rukáv od neexistujících smetíček, což v jeho případě bylo asi totéž, jako když někdo nervózně přechází sem a tam. Tak co? Zeptal se a v duchu zbíral síly vyslechnout odpověď. Ta žena se z toho dostala, řekl Butler. Usoudil, že bude lepší nezmiňovat se o tom, že ten dlouhovlasý muž měl všechno pod kontrolou, než dorazilo Artemisovo video. Artemis narážku pochopil. Ta žena? Ten druhý tam byl taky? Butler kývl. Ten vlasatý je mrtvý. Pokusil se o záchranu a nevyšlo to. Artemis zalapal podechu. Mrtvý? Opakoval. Mrtvý? Když budete to slovo opakovat, jeho význam nezměníte, prohlásil zostra Butler. Pokusil se zachránit svou přítelkyni a Kronsky ho za to zabil, ale co se stalo, stalo se, že? A my při nejmenším máme svoje diamanty. Butler se ovládl. Měli bychom vyrazit na letiště, potřebuju provést předletové zkoušky. Artemis byl ohromený a neschopný slova. Nedokázal odtrhnout oči od pytle s diamanty, které na něj žalobně hleděly z jeho klína. Myrtě se nedařilo. Štít už měla tak slabý, že ho vypnula, aby si poslední jiskřičku schovala aspoň na malé léčení, kdyby bylo třeba. A jen se její podoba zhmotnila, jeden z kronského ranařů si ji všiml a vysílačkou přivolal celou jednotku teď prchala Medinou doslova o život a modlila se, aby Artemis byl na domluveném místě a aby ho napadlo vzít sebou skútr. Nikdo po ní nestřílel, což bylo povzbudivé, ledaže by si Kronsky chtěl zastřílet sám. Ale o tom teď neměla čas přemýšlet. Teď musela hlavně přežít. Takhle pozdě večer byla Medina klidná. V ulicích zůstalo jen pár opozdilých turistů a nejvytrvalejších obchodníků. Mirta mezi nimi kličkovala a strhávala všechno, nač dosáhla, aby trochu zbrzdila smečku strážných za sebou. Zhazovala hromady košíků, převrhla stánek s kebabem a ramenem nabrala stůl s kořením, až na bílou stěnu vylétly barevné oblouky prášku. Ale dusot nohou za ní se ani trochu nevzdálil. Její taktika nezabírala. Strážní byli prostě příliš mohutní a všechny překážky přeskočili. Tak musím kličkovat, ztratit se jim v uličkách. Ale tahle taktika nebyla o nic úspěšnější než ta předchozí. Její pronásledovatelé to v Medině znali a svoje pronásledování koordinovali pomocí vysílaček, takže Mirtu hnali ke kožedělnému sůku. Tam budu na volném prostranství, snadný cíl. Mirta se řídila dál. Artemisovi mokasíny ji dřeli dopad. Kolem ní se ozývalo nadávání a křik, jak se bez omluvy prodírala skupinkami turistů a srážela chlapce s čajem a štáci lítali na všechny strany. Obklíčili mě, myslela si zoufale. Doufám, že čekáš Artemisy. Myrtu napadlo, že tu smečku vede přímo k Artemisovi, jenže neměla na vybranou. Jestli tam čeká, může jí pomoci. Jestli ne, musí si stejně poradit sama. Zahnula doleva, ale vstup do uličky jí zastoupili čtyři mohutní strážní se zlověstnými dlouhými noži. Tak doprava. Myrta vletěla na kožedělný trh, až jí od podpadků odletěly vějířky prachu. Kde jsi, Artemisi? Podívala se nahoru, tam, kde měli pozorovatelnu. Ale tam nebylo nic. Dokonce ani chvějivá stopa po úkrytu. Není tady. Cítila, jak se jí srdce svírá panikou. Mirta Krátká byla vynikající policistka, ale tady nebyla ani ve svém obvodu, ani ve své váhové kategorii, ani ve své době. Tržiště bylo teď tiché, jen na okolních střechách pár dělníků škrabalo kůže. Pod okraji střech praskaly lampy a obrovské nádoby vypadaly jako mimozemské lodi. Páchlo to tady stejně hrozně jako včera, možná ještě hůř, protože kádě se na slunci pekly déle. Puch trusu zasáhl Mirtu jako měkká, horečnatá rukavice a ještě víc jí otupil mysl. Utíkej, najdi nějaký výklenek. Mirta zlomek vteřiny přemýšlela, kterou část těla by vyměnila za zbraň a pak se vrhla ke dveřím v jedné z blízkých zdí. Objevil se strážný a vytáhl z pochvy dlouhý nůž. Čepel byla červená. Možná to byla krev, možná res. Mirta změnila směr, přišla při té obrátce obotu. V prvním patře bylo okno, ale zeď byla popraskaná, tam by dokázala vylézt. Další dva strážní šklebili se, jeden držel síť jako gladiátor. Mirta se zarazila. Jsme v poušti, kde vzala rybářskou síť? Zkusila to znovu, Ulička sotva dost široká pro dospělého člověka. Už tam skoro byla, když se před ní vmáčkl strážný s ohonem skoro do pasu a plnou pusou zažloutlých zubů. V pasti, jsem v pasti, nemám kudy utéct a nemám dost kouzla na štít, dokonce ani na mesmer. Bylo těžké nepanikařit i přes veškerý výcvik a zkušenosti. Mirta cítila, jak se jí v žaludku bouří zvířecí instinkty. Přežít, udělej všechno, co udělat musíš. Jenže co mohla dělat? Jedna neozbrojená skřídka, velká jako dítě, proti jednotce ozbrojených svalnatců. Utvořili kolem ní nepravidelný kruh a proplétali se mezi káděmi jako ve zpomaleném slalomu. Všechny páry lesknoucích se chamtivých očí se jí upírali na tvář. Blížili se víc a víc, rozpřehovali paže pro případ, že by se jejich kořist pokusila prchnout. Mirta viděla jizvy a důlky po neštovicích, viděla stopy pouště pod jejich nechty a na rukávech košil. Cítila jejich dech a mohla jim spočítat plomby. Zvedla oči k nebi. Pomoc! vykřikla. A začaly pršet diamanty. Pod sídlem extinkcionistů. Tohle není lemur! Opakovala opal koboj a podupávala malou nohou na podlaze. Vím, že to není Lemur, protože to nemá oces a zřejmě je to i oblečené. Tohle je člověk, Mervale, bláteník. Ve dveřích se objevil druhý šotek. Merval Bril, jeden z nechválně proslulých bratrů Brilových, kteří o pár let později dostanou opal koboj z její vypolstrované cely na psychiatrii. Jeho výraz byl směsí zmatku a strachu. Ten nevypadá hezky na žádné tváři. Já tomu nerozumím, slečno koboj, prohlásil a kroutil přitom horním knoflíkem svého karmínového laboratorního pláště. Všechno bylo připravené na lemura, sama jste kronského mesmerizovala. Opal se v stekle za chvíli nozdry. Chceš naznačit, že za tohle nějak můžu Já? Popadla se za krk, jako by se dusila při samotné té myšlence. Ne, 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 ujišťovali rychle Merval. Chyba slečný koboj to být nemůže, slečna koboj je přece dokonalost sama a dokonalost chyby nedělá. Tohle neuvěřitelné prohlášení by každý normálně uvažující člověk považoval za jasné patolízalství, ale opal koboji připadalo racionální a v pořádku. Přesně, dobře řečeno, Mervale. Škoda, že tvůj bratr nemá ani desetinu tvé chytrosti. Merval se usmál a otřásl. Úsměvem děkoval za kompliment a otřásl se proto, že si vzpomněl na svého bratra, který byl právě teď zavřený v kleci se štětkounem africkým, protože nepochválil opal její nové boty. Slečna Koboj měla špatný den. V poslední době byli špatné dva ze sedmi. Jestli se to ještě zhorší, budou se možná bratři Brilovi muset porozhlédnout po jiném místě, ačkoliv zdejší plat byl astronomický. Merval se rozhodl odvést pozornost svojí šéfky. Tam nahoře se úplně zbláznili, střílejí po sobě, pořádají souboje na příbory, ti extinkcionisté nejsou normální. Opal se naklonila nad Artemisem, začeníchala, zavrtěla prsty, aby viděla, jestli je člověk vzhůru. Ten lemur byl poslední. Byla jsem takhle blízko k tomu stát se všemocnou. Jak blízko? zeptal se Merval. Opal na něj zamžourala. To měl být vtip? No, opravdu mě zajímalo. To se tak říká. Ocekla šotka a zamířila zpátky do hlavní síně. Merval pomalu kývl. Říkal, oho, co mám udělat s tím člověkem? Opal ani nespomalila. No když už je tady, tak ho můžeš vytěžit. Lidský mozkomíštní mok je dobrý na hydrataci pleti. Pak zbalíme kufry a najdeme si toho lemura sami. Až ho odsaju, mám hodit mrtvolu do zvířecí jámy? Opal rozhodila rukama. Ale pro všechno pod světem, musím ti opravdu všechno vysvětlovat, nemůžeš být sám trochu iniciativnější? Merval vezl lehátko za svou šéfkou. Tak tedy zvířecí jáma, pomyslel si. Kožedilný sůk Diamanty padaly jako blízkavý déšť, padající hvězdy, které se třpitily ve světle lamp. Platba mladého Artemise, uvědomila si Myrta, hází mi záchrané lano. Strážní na okamžik stáli jako hypnotizovaní. Jejich tváře měly onen ohromený výraz dětí, které se vzbudili a s překvapením zjistili, že mají dobrou náladu natáhli prsty a dívali se, jak diamanty poskakují a kutálejí se. Pak jeden to kouzlo prolomil. De diamant, vykřikl. Když to jeho kolegové uslyšeli vyslovit nahlas, vjel do nich rázem život. Padli na kolena a hmatali v prachu po drahých kamenech. Další se vrhali do páchnoucích kádí, protože si všimli drobných šplouchnutí, jak kameny dopadaly do kapaliny. Zmatek, myslela si Mirta, Dokonalé! Vzhlédla právě včas, aby viděla drobnou ruku, jak se vrací do tmavého obdélníku okna. Proč to udělal? Žasla. Tohle gesto se Artemisovi nepodobá ani trošku. Strážný, který se vrhl kolem její nohy po kameni, jí připomněl, že situace je ještě pořád hodně vážná. Ve své chamtivosti na mě zapomněli, ale možná si na svou povinnost vzpomenou, až nastrkají diamanty do kapes. Mirta si ještě vyšetřila okamžik na to, aby pozdravila Artemisovo okno a pak mu zmizela z dohledu do nejbližší uličky. Tam je přimáčkl ke zdi zuřící Damon Kronsky. Dva za dva, funěl, dostal jsem vás oba. Dneska je můj šťastný den. Kdy tohle skončí, pomyslela si nevěřícně Mirta, jak se tyhle věci můžou dít pořád a pořád? Kronsky se na ní tiskl jako rozzuřený slon, kolem tmavých brýlí se mu dělaly zamračené vrázky, po tváři mu stékal pot a odkapával z našpulené hortu. Až na to, že dneska můj šťastný den není, co? Hulákal a v jeho tónu bylo slyšet počínající hysterii. O to se postarala, ty a ten tvůj komplic, ale toho už vyřídila moje plynová komora a teď já vyřídím tebe. Myrta byla šokovaná. Artemis mrtvý? Tomu neuvěří. Nikdy. Kolik lidí už Artemise Faula odepsalo a pak toho litovalo? Hodně. Ona sama mezi ně patřila. Naopak zabít Mirtu tak těžké nebude. Zrak se jí kalil, končetinami bezmocně mávala ve vzduchu a měla pocit, že jí na hrudi leží váha celého světa. To jediné, co fungovalo na plné pecky, byl čich. To je tedy smrt, posledním dechem nasávat holubý trus slyšela skřípět vlastní žebra. Kdyby to aspoň Kronsky cítil taky. Pak jí mozkem probleskla myšlenka, poslední jiskřička ve vychládajícím popelu. Proč vlastně by to neměl cítit? Je to to poslední, co ještě svedu. Mirta sáhla do nejhlubšího jádra svého kouzla a hledala poslední zbytek magie. Hluboko uvnitř ještě záblesk byl, na štítba ani na mesmer to nestačilo, ale na malé léčení snad ano. Léčivá kouzla se obvykle používala na čerstvá zranění, ale Kronsky trpěl anosmí od dětství. Léčit ho teď bude nebezpečné a skoro jistě to bude bolet. O co, pomyslela si Mirta, když ho to bude bolet, tak ať. Protáhla paží kolem předloktí, které jí tisklo hrdlo a pomalu ji sunula po Kronského tváři přitom hnala kouzlo do špiček prstů. Kronského tím z míry nevyvedla. Co tu děláš? Chceš mě chytit za nos? Mirta neodpověděla. Místo toho zavřela oči, dva prsty vrazila Kronskému do nosních dírek a poslala jimi poslední jiskry své magie. Hoj, řekla. Bylo to přání a modlitba. Kronského to překvapilo, ale nejdřív neznepokojilo. Co to sakra? Začal a pak kýchl. Kýchnutí bylo dost silné na to, aby mu vylezly oči z důlků a aby ho to zhodilo z jeho oběti. Je ti pět nebo co, že mi strkáš prsty do nosu? Další kýchnutí, tentokrát větší. Z každé nosní dírky vyletěl prout páry. To je ubohost, ty si vážně... Třetí kýchnutí, které tentokrát sevřelo v křeči celé tělo. Kronskému stékali po tváři slzy, nohy se mu třásly a skla brýlí popraskala. Proboha, řekl Kronsky, když zase ovládal končetiny. Něco je jinak, něco se změnilo. Pak ho zasáhl čichový věm. Uh, vydechl Kronsky a začal ječet. Šlachy se mu napínaly, nohy kroutily a prsty vyrývaly díry do vzduchu. No tohle, řekla Mirta a masírovala si krk. Reakce byla silnější než čekala. Pach byl hrozný, ale Kronsky se choval, jako by umíral. Myrta totiž nedocenila, jakou moc má doktorů v čerstvě nalezený čichový smysl. Představte si tu radost, když poprvé vidíte, nebo nadšení z prvního kroku. Pak ten pocit umocněte na druhou a změňte v pravý opak. Vezměte kouli jedu, namočte ji do trnů a hnoje, obalte ji s hnisanými obvazy a to všechno povařte v kotli nevyslovitelně hnusných exkrementů a pak si to strčte do nosu. Tohle teď Kronsky cítil a mohl se z toho zbláznit. Ležel na zádech, šklebil se a sekal rukama do vzduchu. Fuj, opakoval pořád dokola. Fuj, fuj, faul, faul, faul. Myrta se zvedla na kolena, rozkašlala se a odplivla si do suchého písku. Připadala si potlučená úplně celá od zad až po duši. Podívala se na Kronského tvář a pochopila, že na něco se ho ptát nemá cenu. Prezident extinkcionistů nebyl v současné době schopen logické konverzace. A možná už ani nebude, pomyslela si, rozhodně v nejbližší době nepovede žádnou mezinárodní organizaci. Mirta si něčeho všimla jedno ze skel v kronského brýlích se úplně roztříštilo a pod ním se objevilo oko. Duhovka byla podivně fialová, skoro stejného odstínu jako ty brýle, ale to Mirtu nezaujalo. Okraj zornice byl roztřepený, jako by ve sklivci pluli malé rybičky a okusovali ho. Ten člověk byl mesmerizovaný, uvědomila si Mirta. Ovládá ho nějaký skřítek. Zvedla se a s jednou botou na noze kulhala nejbližší uličkou pryč. Za ní doznívaly chamtivé výkřiky. Jestli je v tomhle zapletený skřítek, tak nic není takové, jak to vypadá. A když nic není takové, jak to vypadá, tak Artemis Faul možná ještě žije. Pod sídlem extinkcionistů Merval Brill na sebe mrknul v chromovaných dveřích mrazáku na těla, jsem hezký chlapík, pomyslel si, a ten laboratorní plášť docela dobře maskuje bříško. Brýle, ozval se hlas opal z kanceláře, jak jde ten mozkomíšní mok? Merv sebou škubl, už ho vycucávám, slečno koboj. Šotek se opřel do vozíku se svým lidským nákladem a postrčil ho do samotné laboratoře. Trčet v tomhle malinkém zařízení s opal koboj nebyla žádná legrace. Trávili tu celé týdny a týdny, jen sami tři a odčerpávali tekutiny z ohrožených druhů. Opal by si byla mohla dovolit najmout si tisíc laborantů, aby pro ní pracovali, jenže ona byla extrémně posedlá utajením. Její paranoja už dosáhla takových rozměrů, že začala podezírat i rostliny a neživé objekty, že ji špehují. Já umím vypěstovat kamery, ječela při jedné poradě na bratry Brilovi. Kdo ví, jestli se tomu odpornému kentaurovi klusákovi nepovedlo nadspat špionážní zařízení do rostlin. Takže všechny kytky pryč! A taky kameny! Nevěřím jim, jenom leží a mračí se! Dvojčata Brilova tedy strávila celé odpoledne tím, že odstraňovala ze zařízení všechno, co by mohlo obsahovat štěnici. Dokonce i voňavé kostky do recyklovací toalety museli pryč, protože Opal byla přesvědčená, že ji fotografují, když to zařízení používá. Ale ona má slečna Koboj důvod být podezíravá, připustil Merv, když vrazil do lítacích dveří laboratoře. Kdyby v Lepreko zjistili, co tady dělá, zavřeli by ji na věky věku. Dveře vedly do dlouhé, vysoké laboratoře. Bylo to místo plné utrpení, Klece byly vyskládané nad sebou do stropu a v každé bylo zavřené nějaké zvíře. Všechna vila a sténala, třásla mřížemi, narážela do dveří. Podél klecí s bzučením přejížděl robot na krmení a sypal do příslušných klecí šedé granule. Uprostřed stála řada operačních stolů. Na nich ležely desítky omámených zvířat, připoutaných stejně jako Artemis pevnými oktopouty. Artemis zahlédl sibiřského tygra s packami ve vzduchu a s několika vyholenými místy na lepce. Na každém takovém místě bylo něco, co vypadalo jako malý kousek jater. Když procházeli kolem, jeden z těch kousků mlasknul a malá světelná dioda na jeho vršku červeně blikla. Merv se zastavil, aby ji odloupl a Artemis ke své hrůze viděl, že ta věc má ze spoda snad deset odkapávajících bodlin. O, oh, pěkně nacucená, madam super geneticky modifikovaná komárová pijavice, vy stále nechutná zrůdička, co? Ale vycucávat mozkomíštní mok to tedy umíte, řekl bych, že jste zralá na vymačkání. Merv šlápl na pedál, který otevřel jednu z okolních ledniček a prohraboval kádinky uvnitř, až našel tu správnou. Tady je to Syptik MMM postavil kádinku na chromovaný stůl a zmáčkl pijavici jako houbu, dokud nevypustila nazbíraný mozkomíšní mok. Pak ji ledabile odhodil do smetí. S láskou Merv podotkl a vrátil se k Artemisovu lehátku. Bude se mi stýskat. To všechno Artemis sledoval štěrbinou přivřeného oka. Tohle bylo příšerné zvrácené místo a on se odsud musel co nejrychleji dostat. Mirta pro mě přijde, Pomyslel si: Ne, nepřijde. Myslí si, že jsem mrtvý. Když si tohle uvědomil, přeběhl mu mráz po zádech. Spadl jsem do plamenů. Bude se tedy muset zachránit sám. Nebude to poprvé. Buď ve střehu, nějaká šance jistě přijde a ty musíš být připravený ji využít. Merval našel v operační sekci kousek místa a Artemis se do něj úhledně zaparkoval a vmáčkne ho tam, kam se vůbec nevejde. Říkali mu, že se to nedá udělat, ale mýlili se. Merval Bril je král parkování z vozíky. Šotek říhnul. Až když takovouhle budoucnost jsem si v mládí nepředstavoval. Pak trochu nevrle zalovil v akváriu čbánkem z otvory, až byl plný svíjejících se superpijavic. To ne, myslel si Artemis. Prosím, ne pak musel zavřít oči, protože se k němu Merval otočil. Určitě uvidí, jak se mi zvedá hrudník, dá mi sedativum a to bude konec. Merval si ale zřejmě ničeho nevšiml. Víš ty co, já vás nenávidím. Staré chutní, něco ti řeknu člověče. Jestli mě tvoje podvědomí slyší, tak buď rád, že spíš, protože tohle bys v bdělém stavu snášet nechtěl. V té chvíli se Artemis skoro složil. Pak si ale vzpomněl na svou matku, které už zbývá necelý den života a mlčel. Cítil, jak ho něco tahá za levou ruku a slyšel, jak merval funí. Pěkně drží, jenom kousek. Sevření povolilo a Artemis sledoval Mervalovi pohyby ušima a nosem. Měkké břicho mu přejelo po lokti. Na uchu ucítil závan dechu. Merval stál u jeho levého ramene a natahoval se na druhou stranu. Artemis malinko otevřel pravé oko a sjel do štěrbiny zornicí. Přímo nad hlavou měl světlo jako na operačním sále, upevněné na tlustém chromovém rameni. Chromovém? Odrazná plocha. Artemis sledoval v lesklém povrchu, co Merval dělá. Šotek klepnul na dotykové ovládání oktopout a objevila se gnómská klávesnice. Na té pak vyťukal svoje heslo – Prospěvoval si přitom populární šotkovskou písničku a na každou dobu refrénu zmáčknul jeden znak. Šotek je král, zpíval. Extrémní rok, rokový král jsem já. To Artemisovi připadalo dost nepravděpodobné, ale byl za tu písničku vděčný, protože mu poskytla dost času na to, aby si Mervalovo heslo zapamatoval. Merval uvolnil jedno z pout, aby mohl vytáhnout Artemisovo před loktí. I kdyby se ten člověk náhodou vzbudil, nemohl by dělat víc, než by sebou trochu škubal. Tak, pijavičko, pracuj pěkně, hnusně pro tetičku Opal, a já tě pak za odměnu vyždímám do kyblíku. Povzdechl. A jo, proč všechny svoje nejlepší hlášky musíme vyplýtvat na červy? pak vytáhl ze čbánu jednu pijavici, štípli, aby vystrčila bodliny a připláceli Artemisovi na odkryté zápěstí. Artemis necítil nic, jen okamžitou spokojenost. Sedativum, uvědomil si. Starý trik trolů, před smrtí vás rozveselí. Není to špatný nápad a krom toho, jak zlá může být taková smrt. Můj život byla stejně jen jedna nepříjemnost za druhou. Merval se podíval na chronometr. Jeho bratr je v té recyklovací kleci nad kuchyní už hrozně dlouho. Štětkoun by se klidně mohl rozhodnout, že si dá na svačinku kousek šotkovského masa. Radši se tam mrknu, rozhodl se. Vrátím se, než bude ta mrcha plná. Nejdřív krev, potom mozek. Měl si pochválit slečně koboj boty, bráško. A odbatolil se prostřední uličkou cestou brnkal na pletivo klecí, což zvířata přivádělo k šílenství. Šotek je král, zpíval, extrémní rok, rokovej král jsem já. Artemis těžko nacházel motivaci. Bylo to tak snadné ležet na lůžku a nechat všechny starosti, aby mu odtekly z paže. Když se rozhodneš umřít, pomyslel si Artemis otupěle, tak už je jedno, kolik lidí tě chce zabít. Byl by ale docela rád, kdyby se ta zvířata uklidnila. To jejich štěbetání a brumlání ho vytrhovalo z té příjemné nálady. Dokonce tu byl někde i papoušek. Pořád dokola skřehotal jednu větu. Kdo je tvoje máma? Ptal se pořád dokola. Kdo je tvoje máma? Moje máma je Angelina a umírá. Artemis otevřel oči. Máma, maminka. Zvedl volnou ruku a rozmáčkl nevítanou pijavici o jedno z oktopout. Kolem se roztříkl sliz a krev, a z Artemisovy paže zůstalo trčet pět nebo šest trnů jako kopí maličkých vojáčků. Tohle bude časem bolet. Artemis měl sucho v krku, hlavu skroucenou a dobře neviděl, ale i tak mu netrvalo ani minutu aktivovat klávesnici mervalovým kódem a uvolnit pouta. Jestli mají alarm, tak já mám průšvih. Ale neozval se žádný klakson. Žádní šotci se neseběhli. Mám čas, ale ne moc. Vyškubal si z kůže ostny. Ušklíbil se přitom ani ne tak kvůli bolesti, jako při pohledu na rudě orámované díry na svém zápěstí. Z každé ranky se vyřinul potůček krve, ale byla pomalá a vodovatá. Nevykrvácí. V těch trnech bylo srážecí činidlo, samozřejmě. Artemis šel po laboratoři jako zombí a pomalu narovnával stuhlé tělo. Sledovali ho stovky očí. Zvířata teď byla sticha, nosy, zobáky nebo čenichy tiskla k pletivu a čekala, co bude. Jediný zvuk vydával automat na krmení, který dál konal svou práci. Teď musím jenom utéct. Žádné souboje ani zachraňování světa. Nech opal být a uteč. Jenže ve světě Artemise Faula málo kdy běží věci hladce. Artemis si nasadil síťové brýle, které našel zavěšené na zdi, aktivoval V klávesnici a pomocí Mervalova hesla se přihlásil do sítě. Potřeboval vědět, kde je a kudy ven. V jednom souboru byly uložené plány celého zařízení. Žádné zabezpečení, žádné kódování. Taky proč? Nikdo z lidí nahoře sem dolů nikdy nezabloudil, a i kdyby lidé neumějí gnomsky. Artemis studoval plány pečlivě a se stále větší úzkostí. Zařízení se stávalo z řady vzájemně propojených jednotek, uložených ve starých podzemních chodbách pod sídlem extinkcionistů, ale ven vedly jen dvě cesty. Mohl by se z něj dostat stejnou cestou, jakou přišel, což nebylo ideální, protože ta vedla rovnou zpátky nahoru ke Kronskému. Nebo může se stoupit ještě opatroníž do přístavu pro transportéry, což by znamenalo ukrást a pilotovat transportér. A šance na to, že by dokázal překonat komplikovaná bezpečnostní opatření dřív, než ho opal nechá vypařit, byly minimální. Bude muset nahoru. Líbí se ti moje malá laboratoř? řekl nějaký hlas. Artemis se podíval skrz obraz na brýlích. Před ním stála opal s rukama v bok. Pěkné místo, co? pokračovala anglicky. Všechny tyhle chodby tady už byly, jako by na nás čekali. Dokonalé. Jen jsem je objevila, věděla jsem, že je musím mít. Proto jsem přesvědčila doktora Kronského, aby se sem přestěhoval. V informacích je síla, myslel si Artemis. Žádné ji neposkytuji. Kdo jste? zeptal se jsem při nejmenším budoucí královna světa. Můžeš mi říkat slečno koboj, tak asi příštích pět minut. Potom spíš a nemůžu dýchat, je čím bolestí, umírám a tak podobně. Pořád stejná komediantka, jak si ji pamatuju. Řekl bych, že jsem větší než vy, slečno koboj, a pokud vidím, nemáte žádné zbraně. Opalce se zasmála. <zbraně>, zbraně? Zvolala a rozpřáhla ruce. Tihle tvorové mi poskytli všechny zbraně, které potřebuju, pohladila spícího tygra. Tahle velká kočka mi posiluje mozkovou kontrolu. Tam ti mořští slimáci soustředují moje energetické paprsky. Dávka rozpuštěné delfíní ploutve smíchaná s přesnou dávkou kobřího jedu vrátí hodiny o sto let zpátky. Tohle je zbrojovka, vydechl Artemis. Přesně tak, Kývla Opal, spokojená, že to konečně někdo pochopil. Přesně tak. Kývla Opal, spokojená, že to konečně někdo pochopil. Díky těm zvířatům a jejich tekutinám je země teď nejmocnější kouzelník od doby démonů čarodějů. Extinkcionisté mi sehnali všechna zvířata, která potřebují blázní jedni, nechali se oklamat lacinými holografickými plameny, jako bych tyhle úžasné tvory někdy zabila dřív, než odčerpám jejich šťávy. Vy lidé jste takoví idioti, vaše vlády utrácejí obrovské sumy, aby získali moc a ona vám přitom celou dobu poskakuje po čunglích. To je tedy projev, prohlásil Artemis a vrtěl přitom prsty. Čukal na klávesnici, kterou viděl jen on. Brzo budu, nic mi neříkejte, budete neporazitelná. Ale ne, odpověděla Opal s obdivuhodnou trpělivostí. Brzo budu schopná manipulovat se samotným časem. Potřebuju jenom. A v té chvíli Artemisovi došlo úplně všechno. Celá tahle složitá záležitost. A věděl, že odsud dokáže uniknout. Ten lemur. Potřebujete jenom toho lemura. Opal zatleskala. Přesně tak chytrý bláteníčku. Ten úžasný mozkomíštní mok tohohle lemura je poslední přísada do mého receptu na posilování kouzla. Artemis povzdechl. Recept na posilování kouzla, prosím vás, poslechněte si, co povídáte. Opal si toho posměšného tónu nevšimla, snad proto, že ho příliš často neslíchala. Měla jsem dřív lemurů celé stádo, ale lepreko mi je zabavilo na léčení nějaké epidemie a o zbytek jsem přišla při požáru. Všechny moje testovací subjekty jsou pryč a jejich tekutiny se prostě replikovat nedají. Zbyl jenom jeden a já ho potřebuju. Je to můj klonovací model. S tím lemurem budu ovládat i čas. Opal se na okamžik odmlčela a poklepala si prstem na půvabně vykrojené rty. Počkej, člověče, co ty víš o mém lemurovi? Zvedla prst a zažehla na jeho konci ohnivou kouli, která jí roztavila lak na nechtu. Ptala jsem se, co víš o mém lemurovi? Hezké boty, podotkl Artemis a škubnutím prstu vybral na obrazovce brýlí jednu z možností. Opravdu chcete otevřít všechny klece? zeptal se počítač. Extinkcionisté se plížili zpátky do areálu vedení hrdiným Tomem Kirkenhazardem, který mával svou prázdnou pistolí s větší odvahou, než jakou pocitoval. Já tam mám věci, opakoval několikrát skupince kolem sebe. Drahé věci a nehodlám je tam nechat. Většina ostatních tam taky měla drahé věci a teď, když Kronsky ležel na sůku a nevěděl o světě a jeho strážní zřejmě prchli se svou třpitivou kořistí, připadalo jim to jako nejlepší příležitost vzít si svůj majetek zpátky a zamířit na letiště. Kirkenhazárdovi se ulevilo, když zjistil, že sídlo je zřejmě úplně prázdné, i když rozklepanou skupinu několikrát vyděsili noční stíny, kýmácející se díky marockému větru. Nikdy jsem na nic nestřílel prázdnou pistolí, myslel si, ale moc účinné to asi nebude. Došli ke dveřím do hlavního sálu, které vysely jen na jednom pantu. Takže lidi, prohlásil Hazard. Není tady žádný nosič, aby nám vzal věci, tak si to budeme muset odtáhnout sami. Ach bože, vydechla komtesa Irina Kostovičová a omdlela do náruče skotského ropného magnáta. Pozbírejte, co můžete a za patnáct minut se sejdeme tady. Komtesa něco zamumlala. Co to bylo? zeptal se Kirkenhazard. Říkala, že má na ráno domluvenou perikúru. Kirkenhazard zvedl ruku a zaposlouchal se. Ne, to ne, slyší ještě někdo nějaké dunění? Zvířata se s divokou radostí vrhla z otevřených klecí ven, skákala, hopsala, létala a plazila se. Lvy, leopardi, nejrůznější opice, papoušci, gazely, stovky tvorů s jedinou společnou myšlenkou. Utéct! Opal z toho nadšená nebyla. To snad není pravda, pláteníku, vyždímám ti mozek jako houbu! Artemis se přikrčil, protože ta věta o mozku a houbě se mu vůbec nelíbila. Když se vyhne opalinu velitelskému pohledu, nebude ho moci mesmerizovat. Leda by její vylepšená moc umožňovala přístup do mozku i bez spojení optickým nervem. Ale i kdyby se nepřikrčil, byla by ho ochránila vlna tvorů, která ho pohltila. Zvířata po sobě chňapala, narážela a kopala. No ale fuj... Ulevil si, když mu opičí loket vyrazil dech. Když mě nedostane opal, dostanou mě ta zvířata. Musím to stádo nějak řídit. Artemis se schoval pod jedním z operačních stolů a cestou vytáhl tygrovi kapačku s anestetikem. Pak mezi nohama prchajícího stáda hledal vhodné zvíře. Opal na zvířata řvala s měskou jejich jazyků. Byl to pronikavý zvuk a útočný voj zvířat se rozdvojil na dva proudy, takže jí míjel. Opal přitom střílela kolem sebe energetickými výboji, které jí šlehaly z prstů a kosily celé řady tvorů a padali v bezvědomí k zemi. Zlikviduje mi krytí, zamračil se Artemis, je na čase zmizet. Zahlédl čtyři kopita dusající k němu a připravil se ke skoku. Je to kvaga, uvědomil si, na půl kůň, na půl zebra a v zajetí žádná nebyla už víc než sto let. Čistokrevný hřebec to zrovna není, ale bude to muset stačit. Jízda byla trochu méně plynulá, než na jakou byl Artemis zvyklý od faulovských arabských koní. Neměl třmeny, do kterých by se mohl opřít, pod ním neskřípalo sedlo, otěže nelupali. Nemluvě už o tom, že kvaga nebyla zvyklá nosit jezdce a byla příšerně vyděšená. Artemis si poplácal po krku. Absurdní, pomyslel si. Tohle celé je absurdní. Mrtvý kluk prchá na vyhnulém zvířeti. Artemis pevně sevřel do obou hrstí hřívu kvagy a snažil se jich řídit k otevřeným dveřím. Zvíře se vzpínalo a kopalo, házelo pruhovanou hlavou a pokoušelo se Artemise kousnout silnými hranatými zuby. Zaril paty a držel se nahoře. Opal měla co dělat, aby se chránila před vlnou zvířecí pomstichtivosti. Některé větší šelmy nebyly tak vyděšené jako jejich menší příbuzní a rozhodli se, že nejlepší způsob, jak odstranit hrozbu jménem Opal Koboj, bude sežratý. Maličká šotka se točila jako ďábelská baletka, střílela výboje magické energie, které se jí nafukovaly na ramenou a nabírali sílu ve vířících koulích kolem loktů a pak vystřelovali vpřed, jako by byly tekuté. Artemis nikdy nic takového neviděl. Zasažená zvířata prostě znehybněla v půlce pohybu i se trvačná síla z nich vyprchala. Tvorové padali na místě k zemi a nehýbali se až na vyděšené, divoce pobíhající oči. Opravdu je silná. Takovouhle moc jsem ještě neviděl. Nikdy se nesmí zmocnit Julka. Opal docházelo kouzlo. Její výboje hasly nebo míjeli cíl jako zbloudilé rachejtličky. Nechala je být a vytáhla zapasem dvě pistole. Jednu jí okamžitě vyrazil z ruky tygr, který se právě v té chvíli dokolébal do rvačky, ale opal nepodlehla hysterii rychle nastavila druhou zbraní na široký oblouk a při střelbě přejiždila zbraní ze strany na stranu. Z hlavně vylétl v jejíř stříbřité energie. První padl tygr. Výraz na jeho tváři přitom jasně říkal, už zase. Následovalo několik dalších zasažených uprostřed jeku, vytí nebo syčení. Artemis zatáhl za ježatou hřívu kvagy a donutil ji vyskočit na operační stůl. Zvíře frkalo a stěžovalo si, ale udělalo, co se po něm chtělo. Sjelo až nakonec, přeskočilo na další stůl. Opal po nich střelila, ale místo Artemy se to schytalo hejno kondorů. Dveře byly přímo před nimi a Artemy se bál, že kvaga zaváhá, ale ne, vrazila do chodby spojující laboratoř a komoru s holografickými plameny. Artemis rychle otevřel jeden ovládací panel na ukradených síťových brýlích a zvolil nastavení rampy. Trvalo strašně dlouho, než se rampa vyklopila a těch pár vteřin objížděl Artemis na zebře komoru kolem dokola, aby náhodou neměla čas zkoušet se zbavit nevítaného jezdce. A také, aby byli obtížněji zasáhnutelný terč, kdyby se sem za nimi náhodou přihnala chodbou opal. Kolem prolétl orel, Křídli se otřel Artemisovi o tvář. Ondatra se mu vyšplhala po trupu a skočila na zvedající se plošinu. Nahoře bylo světlo. Nezdravé, chvějivé paprsky rozbitých stropních zářivek, ale bylo to světlo. Tak jedem, holka, prohlásil Artemis a cítil se jako kovboj. Jípíj. Extinkcionisté se zhromáždili kolem zvednutého ukazováčku Tommyho Kirkenhazarda a soustředěně poslouchali, jako by ten zvuk vycházel z toho prstu. Ne, neslyším nic, připustil Tommy. Asi se mi to zdálo. Konec konců pro milovníky lidí to byl dneska těžký večer. A pak se dveře sálu z prutka rozlétly a extinkcionisty doslova pohltilo moře zvířat. Kirkenhazard padl pod dvěma paviány čakma, marně znova a znova tiskl spoušť prázdné pistole a hulákal ale my jsme vás zabili kruci, zabili jsme vás. I když ten večer nedošlo v areálu k žádným obětem na životech, bylo 18 lidí hospitalizováno kvůli kousnutím, odřeninám, zlomeninám a různým parazitům. Kirkenhazard dopadl nejhůř. Paviáni sežrali jeho pistoli i ruku, ve které ji držel a pak toho nešťastníka postoupili omámenému tygrovi, který se vzbudil v hodně špatné náladě. Ani jeden z extinkcionistů si nevšiml malého tmavého letadla, které se tiše zvedlo za jednou z vilek. Přeletělo přes hlavní park a sebralo dlouhovlasého mladíka ze hřbetu zvířete, které vypadalo jako malý pruhovaný osel. Letoun obsal oblouk jako kámen z praku a pak zamířil k nočnímu nebi, jako by někam hodně spěchal. Pedikúry a vůbec všechny lázeňské procedury byly na příští den zrušeny. Opal byla nešťastná, když zjistila, že ještě k tomu všemu má zničené boty. Co je to za skvrnu? Ptala se Mervala a jeho nedávno propuštěného dvojčete Diskanta. Nevím, zamumlal Diskant, který po té době v kleci pořád ještě nebyl v nejlepší náladě. To je nějaký výkal, vložil se do toho rychle Merval. Podle velikosti a hustoty bych řekl, že některá ta velká kočka byla trochu nervózní. Opal si sedla na lavici a natáhla nohu s botou. Sundej mi to, Mervale, Položila podrážku na Mervalovo čelo a opírala se do něj, dokud neodletěl dozadu i s pokálenou obuví. Ten pláteník! On ví o mém Lemurovi! Musíme ho sledovat! Předpokládám, že je označený. No jistě, potvrdil Merval. Každého nováčka postříkáme hned, jak přistane. Teď zrovna má radioaktivní stopu v každém póru. Je to neškodné, ale na téhle planetě se nám neschová nikde. Dobře, vlastně výborně, myslím na všechno, co? Ano, slečno koboj, odříkal diskant. Jste geniální, bez konce je vaše úžasnost. Ale děkuji, diskante, prohlásila opal, která jako vždycky sarkazmus nevnímala. A já myslela, že se budeš potom prasečím chlívku zlobit. Mimochodem, slovo úžasnost neexistuje, to pro případ, že by si chtěl zapsat do deníku, jak jsem skvělá. Rozumím, odpověděl diskant vážně. Opal nabídla Mervalovi druhou nohu. Dobře, teď nařiď všude samodestrukční nálože a připravíme transportér. Chci najít toho člověka a okamžitě ho zabít. Minule jsme na něj s těmi pijavicemi byli moc mírní, tentokrát okamžitá smrt. Merval se už klíbl. Držel dvě boty obalené tygřími výkaly, ale pořád mu byly milejší než to, do čeho šlápl ten člověk. Artemis ležel na zádech v nákladovém prostoru a přemýšlel, jestli se mu těch posledních pár minut jen nezdálo. Super pijavice, spící tygři a nevrlá kvaga. Cítil, jak podlaha pod ním vibruje a věděl, že se pohybují rychlostí několikrát převyšující rychlost zvuku náhle vibrace zmizely a nahradilo je mnohem poklidnější hučení. Spomalovali. Artemis spěchal do kokpitu, kde se Myrta mračila na ciferníky, jako by mohla změnit informace na nich uvedené. Julek seděl v křesle kopilota a vypadalo to, že letoun řídí on. Artemis ukázal na Lemura. Já vím, že to je hloupá otázka, ale to Julek teď... Ne, autopilot. A mimochodem ráda tě vidím živého. Za záchranu není zač. Artemis se dotkl jejího ramene. Zase už ti vděčím za život. Víš, já strašně nerad skáču od vděčnosti hned ke stížnostem, ale proč jsme zpomalili? Čas nám dochází. Měli jsme tři dny, pamatuješ? Zbývají už jen hodiny. Myrta poklepala na jeden displej. Pinkli nás. Někdo v tom komplexu. Něčí počítač si stáhnul naše data. Můžeš mi k tomu něco povědět? Opal koboj, řekl Artemis. Zatím vším je opal. Těží tělní tekutiny zvířat a posiluje jimi vlastní magii. Jestli dostane do rukou Julka, tak bude neporazitelná. Mirta neměla ani čas nevěřit vlastním uším. No to je nádhera, opal koboj. Já věděla, že nám při tomhle výletu schází ještě nějaký ten psychopat. Jestli nás Pinkla opal, tak ji máme za chvíli za zadkem v něčem mnohem bojeschopnějším, než je tahle popelnice. Štíty? Nic moc. Lidský radar snad oklameme, ale skřítkovské skenery ne. Co můžeme dělat? Musíme zůstat tady v letových drahách, kde je lidský provoz. Zůstaneme pod rychlostí zvuku a nebudeme na sebe upozorňovat. V poslední chvíli pak vyrazíme do faulmena. Pak už bude celkem jedno, jestli nás opal uvidí, protože než nás dohoní, budeme už zpátky v časovém proudu. Sláma Hraboš vystrčil hlavu z poštovní schránky. Nic moc tu není. Pár zlatých mincí, to kdybych si je nechal. A slyšel jsem správně, že se někdo zmiňoval o opal koboj? S tím si nelám hlavu, všechno máme pod kontrolou. Sláma se zachechtal. Pod kontrolou? Jako jste to měli pod kontrolou v Rád Down Parku, co? A na kožedělném tržišti? No dobře, nevidíš nás zrovna v nejlepší formě, připustil Artemis, ale časem začneš respektovat kapitánku krátkou i mě. Sláma se zatvářil pochybovačně. No tak to bych si asi měl slovo respektovat vyhledat ve slovníku, protože to určitě znamená něco jiného, než jsem si myslel doteď. Ne, Julku? Lemur zatleskal křehkými packami a zažvatlal něco, co znělo jako smích. Koukám, že si snašel někoho na své intelektuální úrovni slámo, podotkla Mirta a vrátila se ke svým přístrojům. Škoda, že to není holka, mohl by se s ním oženit. Sláma předstíral šok. Láska mimo druh? Ale to je fakt nechutnost. Co by to muselo být za šílence, aby políbil někoho, kdo není ani ze stejného druhu? Artemis si zamnul spánky, ve kterých mu náhle tepala krev. Cesta dlouhá do Tipperary, pomyslel si, a pak ještě pár kilometrů do Dublinu. Transporter? Řekla opal. Skřítkovský transporter? Letoun opal koboj se vznášel ve výši 45 kilometrů až skoro na hranici kosmu. Na trupu matně černého letounu se odrážely hvězdy a země pod nimi byla zahalená do šálu mraků. Podle senzorů to tak vypadá, potvrdil Merval. Starý důlní model. Pod kapotou nic moc a palebná síla nula. Měli bychom být schopni ho chytit. Měli? Opakovala Opal a natáhla nohu, aby mohla náležitě obdivovat svoje nové červené boty. Proč měli? No, nějakou dobu jsme ho sledovali, pak zpomalil pod rychlost zvuku. Řekl bych, že jejich pilot se drží v lidských leteckých cestách, dokud si nebude připadat v bezpečí. Opal se ďábelsky usmála. Výzvy měla ráda využijeme všech výhod. Máme rychlost, máme zbraně, stačí jen zamířit správným směrem. To je ale kolostomální nápad, usmíval se diskant. Opal se bolestně zašklebila. Prosím, diskante, používej krátká slova, ať tě nemusím vaporizovat. Byla to prázdná hrozba, protože opal od té události v laboratoři ze sebe nedokázala vydat jedinou jiskřičku kouzla. Základy pořád měla, kontrolu mysli, levitaci a podobně, ale než zase zvládne vytvořit blesk, bude se muset pořádně vyspat a odpočinout si. To ale brilové nemusí vědět. Napadlo mě tohle. Ty záznamy z laboratoře jsem prohnala hlasovým rozpoznáváním a dostala jsem regionální zařazení. Ať je ten bláteník kdokoliv, žije ve středním Irsku, nejspíš v Dublinu takže nás tam doprav jak to nejrychleji půjde, diskante, a než ten důlní letoun uhne z letových cest. Opal stiskla v drobných prstech imaginárního mravence a vymáčkla z něj útroby. Budeme čekat. Fabulózní, prohlásil diskant. Faul mena Slunce vyšlo a znovu zapadalo, když Myrta překulila prskající letoun přes zeď faulovského sídla. Jsme těsně před limitem a tahle bedínka těsně před smrtí, řekla Artemisovi. Položila si ruku na srdce. Cítím, jak ve mně jiskra čísla jedna hasne, ale ještě je čas. Artemis kývl. Když uviděl sídlo, připadala mu matčina situace ještě naléhavější. Musím domů. Skvěle, Mirto, dokázala si to. Přistaň na zadním nádvoří. Do domu můžeme jít přes kuchyň. Mirta stiskla několik tlačítek. Tak dozadu, hledám alarmy, našla jsem dva a nenápadný třetí. Řekla bych, že to jsou čidla pohybu, jenom jeden alarm je dálkově sledovaný, druhé dva jsou uzavřené. Mám ten dálkový vyřadit? Ano, Mirto, vyřaď ho, prosím. Je někdo doma? Mirta zkontrolovala termální průzkum. Jedno teplé těleso v nejvyšším patře. Artemis povzdechl, ulevilo se mu. Dobře, jenom maminka. Touhle dobou si už asi vzala prášky na spaní. Malý já ještě nemůže být zpátky. Mirta se snažila s transportérem přistát tak jemně, jak mohla, ale rychlosti byly osekané a vznášedlové polštáře vybité. Stabilizátory měly zuby a gyroskop se točil jako korouhvička. Podvozek vyril na nádvoří řadu dlažebních kostek a rozhazoval je před sebou jako pluh drny. Artemis vzal Julka do náruče. Připravený na další dobrodružství, Mrňousku? Lemur měl v kulatých očích strach a ohlédl se po slámovi, jako by u něj hledal ujištění. Nikdy nezapomínej, pošimral ho sláma pod bradou, že chytrý si tady ty. Permoník našel starý pytel a začal do něj spát zbylý obsah ledničky. To nemusíš, zarazila ho Myrta, lot je tvoje, Vezmi si ji, vyhrabej svůj úlovek a uleť někam daleko. Tuhle plechovku hoď do moře a pár let žij z toho, co ti to vynese. Jenom mi slib, že to nebudeš prodávat lidem. Jenom to, co už k ničemu není, ujistili sláma. A říkala jste, že si můžu ten letoun nechat? Dokonce tě žádám, abys hodal do šrotu, udělal bys mi dobrou službu. Sláma se usmál. Já jsem velkorysý, službu vám udělat můžu, Mirta mu úsměv oplatila. Dobře, a pamatuj si, až se zase setkáme, nic z toho se nikdy nestalo, nebo se pravděpodobně opravdu nestane. Mlčím jako hrob. Artemis se kolem něj protáhl. Tak to je pohled, za který bych si zaplatil, sláma hrabož se zavřenou pusou. Jasně, taky jsem tě rád poznal, bláteníku. Těším se, jak tě v budoucnosti okradu. Artemis mu stiskl ruku. Věř tomu nebo ne, já se na to těším taky. Občas si to docela užijeme. Julek také napřáhl tlapku. Dohlídni na toho člověka, Julku, prohlásil sláma vážně. Je trochu tupý, ale myslí to dobře. S bohem, pane Hraboši. Naschle, pane Faule. Opal už po třetí opakovala svůj meditační nápěv Gola Švem, když do její soukromé kabiny vtrhl Merval, našli jsme ten letoun slečno koboj. Sypal ze sebe a k hrudi tiskl pružný displej. Ani ne minutu letěli nad zvukovou rychlostí nad středozemním mořem, ale stačilo to. Hum, hum, rum, hum, Prospěvovala Opal, konec nápěvu. Klid ve mně, tolerance kolem mě, odpuštění za mnou. Tak, Mervale, ukaž mi, kde je ten hnusný člověk, abych mu mohla do krku nadspat jeho vlastní střeva. Mervalý ukázal displej. Červená tečka, východní pobřeží. Vojenský objekt? Ku podivu ne, rezidence, absolutně žádná obrana. Opal se vyhrabala z přizpůsobivého křesla. Dobře, udělej pár průzkumů, nastartuj děla a odves mě tam. Ano, slečno koboj. A Mervale? Ano, slečno koboj. Myslím, že malý diskant je do mě kapku zamilovaný. Před chvílí mi říkal, že jsem ohromně fotoatraktivní, chudák pitomý. Mohl bys mu říct, že nejsem volná? Jestli to neuděláš, budu ho totiž muset nechat zabít. Merv povzdechl. Já mu to řeknu, slečno koboj. Určitě z toho bude zdevastičený. Artemis si uvědomil, že cestou do sídla drbe Julka pod bradou. Uklidni se, mrňousku, teď už ti nikdo neublíží, jsme v bezpečí. Mirta šla po schodech za ním a kryla jim záda, dva prsty stuhle natažené. Sice to nebyla nabitá zbraň, ale s dostatečným švihem uměli ty prsty lámat kosti. Dělej, Artemisi, číslo jedna slábne, musíme skočit co nejdřív. Artemis obešel na dvanáctém schodě místo citlivé na tlak. Už jsme tam, ještě pár vteřin. Jeho pracovna vypadala přesně tak, jak ji opustil. Skříň byla ještě otevřená, z horní poličky vysela šála jako prchající had. Dobře, řekl Artemis a jeho jistota rostla. Tohle je to místo, úplně přesně. Nejvyšší čas, lapala podechu Myrta. Už se mi těžko drží signál, je to jako utíkat za vůní. Artemis ji objal paží kolem ramen. Trojčlená skupinka, unavená, hladová, ale spokojená. Mrtě se ramena třásla vyčerpáním a napětím, které až doteď potlačovala. Myslela jsem, že jsi mrtvý, řekla. Já taky, připustil Artemis. Pak jsem si uvědomil, že nemůžu umřít v tomhle čase, ne? Předpokládám, že mi to pak vysvětlíš. Později, u večeře. E, můžeme teď prosím otevřít proud času, kamarádko? Náhle se ozvalo zasyčení, jak se odhrnula záclona v arkýři. Stáli tam mladý Artemis a Butler, oba v oblecích z folie. Butler si rozepnul kombinézu a ukázalo se, že má na prsou připnutou velkou pušku. Co jste to říkali o proudu času? Zeptal se desetiletý Artemis. Sláma Hraboš zahrabával zlatou minci jako oběť podfukovi, permonickému bohu štěstí, když pod ním vybuchla země a on zjistil, že sedí obkročmo na ledolamu na přídi transportéru. Oni jsem ho neslyšel, pomyslel si, tak ti pěkně děkuju podfuku. Než se sláma sebral aspoň natolik, aby poznal, kde je nahoře a kde dole, ležel už pod stříbrným platanem a hlaveň neutrina bránila v pohybu jeho ohrisku. Jeho vousy instinktivně poznali, že zbraň není přátelská a namotali se kolem hlavně. Jak na loď, podotkl sláma. Hrál očas, než se mu před očima přestanou míhat hvězdičky. Šepotavý motor, hádal bych. Stáli před ním tři šotkové, nebo spíš dva šotkové a šotka. Šotci obecně nevzbuzují příliš strachu, ale tihle byli ozbrojení a ta žena měla takový divný pohled. Sadil bych se, že byste podpálila svět, jen abyste viděla, jak hoří, podotkl sláma. Opal si ten nápad poznamenala do malého elektronického záznamníku na kapesním počítači díky za nápad a teď mi řekni všechno. Minutku budu vzdorovat a pak je nakrmím nějakou tou smyšlenkou, říkal si sláma. Nic vám neřeknu, šotkovská dňáblice, ocekl. Ohryzek mu nervózně narážel do hlavně. Ha, zadupala opal nohou, co pak se mě nikdo nebojí? Stáhla si rukavici a přitiskla palec slámovi na spánek. Teď mi ukaž všechno a s pomocí několika zbylých jisker tak neblaze získaného kouzla vycucla slámovi z mozku všechny vzpomínky na posledních pár dní. Byl to krajně nepříjemný pocit, dokonce i pro někoho, kdo je běžně zvyklý ze sebe vypuzovat velké množství materiálu. Sláma blábolil a škubal sebou, zatímco opal mu luxovala posledních pár dní z hlavy. Když dostala, co chtěla, nechala klidně permuníka ležet v bezvědomí na zemi. Až se za hodinu vzbudí, najde v kapse startovací čip k policejnímu transportéru a nebude mít nejmenší ponětí, kde se mu tam vzal. Opal zavřela oči a listovala svými nově získanými vzpomínkami. Aha, usmála se, prout času. Na tohle není kdy, naléhal Artemis. Já myslím, že je přel se s ním desetiletý Artemis. Znova jste se mi vloupali do domu, takže mi při nejmenším můžete vysvětlit tu poznámku o času. Nemluvě už o faktu, že ty jsi živý. Starší Artemis odhodil vlasy z obličeje. Přece mě už musíš poznat, ne? Nejsme v reklamě na šampon. Přestaň tady prosím předvádět vlasy. Mirta stála schoulená s rukou na srdci. Tělej, sténala, nebo budu muset jít bez tebe. Prosím, zapřísahal Artemis, musíme odejít. Je to otázka života a smrti. S mladým Artemisem to nepohnulo. Měl jsem tušení, že se vrátíte. Tady to všechno začalo, přesně na tomhle místě. Prošel jsem si záznamy z bezpečnostních kamer a prostě jste se v tomhle pokoji objevili. Pak jste mě sledovali do Afriky, tak jsem si říkal, že když tomu tvorovi zachráním život, skončíte možná zase tady i s mým lemurem. Prostě jsme zakryli své tepelné stopy a čekali jsme. A teď jste tu. To je dost chatrná úvaha, už klíbl se starší Artemis. Šli jsme přece zjevně po lemurovi. A pak jsme ho jednou měli, proč bychom se sem vraceli? Já vím, že ta logika má mezery, ale neměl jsem co ztratit. A jak všichni vidíme, mohl jsem hodně získat. Mirta neměla trpělivost na tohle faulovské vychloubání. Artemisi, já vím, že máš srdce. Jsi dobrý člověk, i když to ještě nevíš. Obětoval si svoje diamanty, abys mi zachránil život. Co bychom museli udělat, abys nás nechal jít? Mirta tiše zuřila celou minutu a půl, co si to mladší Artemis rozmýšlel. Říct mi pravdu, prohlásil nakonec. Chci vědět naprostou a úplnou pravdu o tomhle všem. Co za tvora si ty? Proč je mi on tak povědomý? Co je na tom Lemurovi tak zvláštního? Prostě všechno. Artemis Starší si přitiskli Julka k hrudi. Najdi mi nějaké nůžky, řekl. Opal vběhla do sídla a jakoby nic potlačila magickou nevolnost, která se v ní probudila, když vstoupila do lidského obydlí bez pozvání. Prout času, myslela si a skoro se hýhněla vzrušením. Konečně můžu ověřit svoje teorie. Manipulace s časem byl už dlouho hlavní opalin cíl. Být schopná kontrolovat svůj průchod časem, to byla největší moc. Její kouzlo ale nebylo bez Lemura dost silné. Celé týmy policejních čarodějů jsou potřeba, aby čas jen na pár hodin zpomalili. Kouzlo, které je potřeba na otevření časového tunelu, je obrovité. Bylo by snažší sestřelit měsíc. Opal si to naťukala do zápisníku. Sestřelit měsíc? Proveditelné? Ale Opal si byla jistá, že kdyby se do tunelu dostala, rychle by zvládla příslušné mechanizmy. Nejspíš je to intuitivní proces a já jsem konec konců genius. Lezla po schodech bez ohledu na to, jak si o lidské schody odírá nové boty. Merval a Diskant se táhli za ní a překvapovalo je, jak málo opatrná na svou obuv je. Mě kvůli botám strčila do prasečího chlívku, žbrblal Diskant. Tyhle nové si teď odírá o schody, to je pro ní typické, vůbec neví, co chce on si budu mít vřet. Opal se dostala na konec schodiště a okamžitě vběhla do otevřených dveří. Jak víš, že je to ta správná místnost, žasl diskant. Nemám ponětí, prohlásil Merval a opřel se rukama o kolena. Lést po lidských schodech není pro šotky snadné. Velké hlavy, krátké nohy, drobné plíce. Třeba z těch dveří vychází chouzelná červená záře, nebo možná ohlušující vytí časových výchrů. Diskant kývl. Můžeš mít pravdu a nemysli si, já sarkazmus poznám. Opal vypochodovala spokoje s kyselým výrazem. Jsou pryč, prohlásila a tunel se už zavírá a zničila jsem si boty, takže chlapci hledám na koho to zhodit. Bratři Brilovi po sobě vrhli jediný pohled, pak se otočili a utíkali tak rychle, jak je jejich krátké nohy nesly ale ne dost rychle.